Tak startujem. Tak jeď, jasný. To bude zase let, já vidím, jak tady jezdí pedály tyjo, po podlaze. Tyjo. Bude to veselý. Jo, bude to veselý a hravý. Já je budu muset zase, já to mám doma na koberečku a tu ten kobereček jsem měl v obou stránkou přilepený k podlaze, ale zjevně už ta obou stránka neplní tu funkci, protože ten koberec mi tady jezdí. Jakoby se ne... Máš, ať se dojíme. Hele, na stoupání zatím, abych vystoupal do těch 5000 stop, a to můžeš letět na bojový výkon a to jsou otáčky furt stejně, jenom těch boostů je tam kolik? 7? Počkej, já se tam musím bohnout. Jo, ukazuje mi to 7 boostů. Jo. A to vydrží hodinu na ten bojový výkon, jo. Počkej, kolik, to... kolik máš otáček? 3700 normálně na maximum. Jo, tak to mám stejně. To já vždycky nechávám na to stoupání a pak uberu. Teď spíš se zorientovat, kam se poletíme podívat? No, prostě někam, kde něco můžeme moc sestřelit. Jo, tak akorát zatočíme doleva, protože letíme zatím nad vlastní území. Takže já bych to viděl na kurz nějakých 0,30. Ahoj žena, ahoj žena. A máš polítání. Tak. Kam teda se říkal, že poletíme? Hele, teďka mám kurz 0,22. Jinak už jsem ubral, prosím tě, na nějakých 3100 nebo 3200 otáček. Tak já tě doletím, půjdu vedle tebe. A co nám píše tabulka tady? Kolik já si tady vypamatuju? Jo, 3150 a 4,5 boostu. Já říkám tady, tak kam poletím, a žena myslí jako na dovolenou, víš? Ženo, něco vyber, poletíme zítra. Kolik jsi říkal, promiň, já jsem tě to... No, v pohodě. 3150 otáček a 4,5 boostu. 4,5, je to... A letěl bych podle mapy, hele, zhruba co to ukazuje ta... Jak jsou mezi Antwerpama, někde bych cestoval. Když se podíváš, zhruba 18.07. Hele, přímo před náma by mělo být teďka, nám to hlásí nějaké letadlo. 18.08. A my tam za chvilinku jsme. Jestli to říkám dobře. Jo, já už to vidím. Vidíš, prosím tě, zhruba na 11. hodině na zemi ty kouře? Počkej, kouknu. Jo, hele, tak já se tam nasměruju. A... Jo, tak ty to máte, já to mám tak na 10. Jo, tak přímo na mojí 12. tak zhruba tam by se mělo pohybovat nějaký nepřátelský letadlo. Podle radaru. Tak se tam mrknem. Tak oni určitě budou útočit na ty pozemní cíle. Jo. Protože já koukám, že oni hodně jdou po těch pozemákách. Že nestřílejí letadla, ale samý pozemáky. No tak protože tady málo letadla, viď? Oni přece nebudou honit tady dvě ESA, o kterých ani nevidí, jsou ESA. Tak. Tak ale já si dávám... Jo, hele, už na to útočej. Jo, teď tam bouchly bomby. Hele, já jdu k zemi. Okej. Okay. Jo, vidím jednoho přímo před náma, asi 110. A bude tam další. Jo, vidím, jak to vzbouchlo. Jo, další letadlo vidím. Co, jo, ještě stoupá jedna. Jo, tři letadla vidím. Vidím to.
točí se tam, to budou asi 110. To budou dvě 110, vidím. Počkej, dáme třetí. Jo, je jich tam víc. No, tak to bacha, bacha. Tak já jdu na tu, na kterou ty jdeš, já jdu na tu levou poslední. Jo, tak já jdu na tu vpravo. Točí za ní, jo? Jo. Hajzl to stočil. Trošku zasáh, trošku víc. Jo, jde po mě 110, zdrhám jim. Nevidím vás. Já jsem úplně nad zemí. Kurs? 85, já mu chci uletět. Vidím. Počkej, dobrý, doufám, že nejdu za tebou já. Proč si stočíš pravou? Jo. To je tak já za tebou, počkej, je to 110. Možná se pustil. Protože já ho teďka nevidím. Asi jo, protože tam vidím tu kouřící, ta letí podle mě domů. Jo, ty stoupáš. Stoupám levou. Jo, tak to jsi nebyl ty, takže tamhle taky něco zase vidím. To jsou všichni. Jo, něco letí proti mě teďko. Jako. Jo, tak bacha, jsou tam dvě u země. Jo, tam to se točí asi. Ty, já letím nad tebou, že jo? Jo, teď tě budu podlítávat. Jo, já si právě vidím, kdo to je. Ty 110 jsou kde? No, přímo přede mnou. Jo, vidím, točí tam. Jo, hele, to člověče, to je jednomotorový. Tam letí naše letadlo ještě. Tak to byl Mustang. Točí kolo. Asi. Čertovo kolo. Jo, střílej po sobě, takže tu máme vlastního ještě. Jo. Tak nevím, jestli jí trefil. Po který jdeš? Ne, ta co jde do vejšky teďka. Ok, tak já jdu po tý kouřící. Jo, po tý jdeš teda. Trefl jsi, že jo? Jo, zapálil. Ten už to nerozdýchá, chlapec. Už je po něm. Ty vole, tak já jsem se s ní srazil, nebo co? Dívej, co to bylo? To jsem byl já. Já jsem střihnul podle mě o směrovku a šel jsem do země. Tak to se nepovedlo teda. Vůbec jsem to nepochopil. To. Prostě jako když mě něco upadne, tak jsem vlastně musel líznout. Ale jako psalo to na mapě, že snad lítají úplně všude. Jestli chceš, tak už klidně roluj. Dobře, já budu rolovat. Říkal. Kaiser. Vyberu si takovou roli. Já jsem chtěl být rychlejší. Já jsem tě tam viděl, jak tam sjíždíš.
Hodí čas, ztráte čas. Taková tady kázeň. Já to už se zatočil jako po směru. Samozřejmě, já už jsem ve vzduchu. Jo, tak. Tak to je nějaká největší. No tak to já vím. Tady jsi nevítal sám v pátek, nebo to bylo co taky. Šlo to tak na příčat a jsem to vyřešil. A teď se můžu tady rozbít, ne? No, a vlastně ten Tempest lítá krásně. Asi bych to tak viděl. A to bude od nás kurz hele asi 360 nebo tak nějak. Když ale teďka to píše, že to... A to máme asi blíž do těch Antwerp, než tam doletíme, tak oni odletějí. Já už letím na cestovku. Vzal bych to možná kousek za ty Antwerpy do toho čtvrce, co je 16.05, 16.04. Vem to přes ty Antwerpy, abych to vzal takhle. Třeba něco potkáme. Jo, o něco níž na tvojí asi 7 hodině, 8. Jsem četl u jednoho videa, že si chtěl udělat nějaký video o grafickým nastavení tady toho. Když se něco natočí, tak to máme u vás stejně. To už je dlouho, ale tak... Jako přijde, že to vypadá docela dobře. Protože jako nějaký ten update grafický, který to musím říct. Já si myslím, že to bylo ještě nastavení, jestli to něco nezměnilo, ale to se těžko to změnilo. Jako FPS mám úplně 80, 100.
No, tak to máme úplně stejně. Proti obloze jako není problém, ale proti zemi jako to ani náhodou. To můžu koukat na zem a může tam letět celá peruť letadela a hodím úplný peret. Asi tak. Jako možný by to asi bylo. Ne, přes tím to mám. Já bych chtěl sestřelit pana Vokurku. Jo. Já jdu za tebou. Jo, tebe vidím, takže úplně v klidu. Tak já si budu muset pořídit brýle normálně, já vidím úplně prd. Jo, tak ty seš už předo. Já jdu furt za tebou, takže v klidu. Jo, střílí po tobě fláky, ne? Bacha. Jo, aha, my přelítáváme nějaký to kampfgruppe, chill. Tak bacha, jak nás tady nesundá fláku toho. Jo, to bude, takže já se připlásnu. Ne, ještě ne, já teď hlavně koukám na ten flak, aby mě trefil. Tak. Klidně to hoď. Jo, vidím. Jo, střílí, bacha. Tak, hele, vypadá to, že to je normální fokáč. Teď tě podlítávám, tak bacha. Střílí. Jo, hoří. Jak seš na tom, dotáhneš to? No, kouří ti to pěkně. Vem to aspoň na naše území. Já se natáhnu doprava od tebe, ať vidím co a jak.
Jo. Co to bylo zase? Vyskakovalo. Poletíme zase jako vůbec. Hele, můžem to zkusit. Tak jo, tak já teďka letím. Dobře. Tak, letím kurzem 313. A na dálku vidím to jejich letiště. Jo, taky. A je na něm ta tvoje lokomotiva. Jo, že bych měl si natočit. Jo. A to bylo náhodou dobrý. Se mi jako moc líbilo. Víš, že mi kurko neseš. Oni všichni hrozně pomlouvají Rusy, jo, ale ono, já vím, že to je stát plný blbých lidí, ale jsou tam i lidi chytrý. Okurka se nehlásí. Ty jsi mu tam něco napsal. No napsal se. Fakt, to se se Tak se podívej do toho chatu. Srenda musí být. To je srenda. Počkej, aby nám to pak neukázal. Ten hořící ten pest je ten. Tak kam už poletíme? Ten už mám konec mapy. Ale jistě jsou ti kouře, to jsou ty naše cíle, že už ti poslali. No, tady to je ta první pozemní divize. Nějaká ta polská. Jehle, teď nám to tam úplně na druhé straně mapy hlásí jedno letadlo a na to kašlu, co když tam doletíme, tak je buď pryč nebo mrtvej. To nebo nám bude bolit. I to je možný. To už asi nemá se dál letět, co myslíš? Hele, víš co, proletíme okolo toho jejich letiště. Jo, tak jo. Já myslím, co se tam je. Jo, nad ten... Jo, tak si trošku nastoupáme. Taková bacha, takhle... Ale tady jsou ty flaky na levo. No i na levo, musíme dávat bacha. Musíme se trefit mezi ně. Vidíš to na levo, co je tady na levo, ty už by měli vědět, jo, už střílej. Jo. Po tobě. Je po mně. Letíš přímo přes ně. Tak já vím, zkušený veterán, který se flaku nebojí. Zkušený veterán, který často padá do výpadů. Ale já vidím, vidím kontakt, prosím tě, vidím kontakt na jedině. Vidíš to, já vidím prd. Mírně podám, teď ho pomůžu natočit. Hele, tak mě veď. Ale mám si na 12, 12, je to vlakem. Dobrý.
zase vidím kulový. Stoupá do mého bacha, bacha stoupá. Přímo tka, přímo do nás tka. Hele, já se řadím za tebe. Jo, ty letíš tady. Jo, už ho, teď už ho vidím, ale já jsem koukal před sebe, ne, no. Tak já jsem koukal úplně jinam, no. Teď už jsem ho zahlíd. Letí do braku, no, jasně. Letí. Jo, vítám vás. Jo, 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 vidím ho. A vrací se do mraku. Bevko. Je to Bevko. Já ho minul. Já taky. Ale teď už bych měl vzít. Přes párátka snad. Vem ho. Jo, dostal. Jo, už nemá křídílko. Asi nic nemá. Jo, jo. To bylo hezký. Jo, to se nám povedlo. Máš ale ohrožené, teda musím říct proti nám. No. Nebude to žádný mejdlo. Já bych se spíš podíval okolo sebe, aby jsme... A měl podvěsy, takže to byl a, hráč. Ty to vidíš na mě, ty nemusí to nebrat. Jo, jo, to jsem já. To je... Ano. Tak super, gratuluju, ani. Jsi mě vyděsil, to už jsem se tady na mě něco letí. Hele, vedem to nad břeh, nad naše trošku, a trošku si nastoupáme na, do výšky mraku. Okay. Ať to... Teda řekla, že budeme se mít jedničky v 8 třídě, to je hezký. No, tak to je pěkný. Počkej, v 9 je celou ne v 8. Už jsem se pohledal. No, tak. Tak konečně, konečně tak nějaký souboj, to je prostě vidět, jak člověk, když lítá ve dvou, tak to prostě když lítá sám. No, tak samozřejmě. A řekl bych, že se rovnou asi odpojil ten hráč. Hele, tak to byl. Ty jsi asi normálně dostal toho Bruna. Jestli to je on. To je hodně dobrý hráč. Ten se odpojil. Ten TBAS. Ty jdeš ke mně ze spoda? Dobrý, já jsem se teď kalek. Tak to mělo světlej kužel, tak jsem si nebyl jistý. No, to byl ten TBAS, to jsou nějaký Španělé, nebo co to je. A ty jako lítají fakt dobře. Jo, letím kurzem 302, tak ať se nesrazíme. Jo, já už jsem taky skoro nad mrakem. Tak jako 4 kanony jsou 4 kanony. Mě jako jednou hodně překvapil Typhoon. Já jsem, když máš tu čtyřlistou vrtuli a ten silnější motor, hele, normálně jsem ve stoupání dohonil dohoru. On byl tak o kilometr a půl vejš. Já jsem mu naložil. Člověče, za chvíli jsem ho měl. Slyším tě, ale nevidím tě. Já jsem to tady se mý ve pátý hodně, se řekl pátý hodně. Musím líp vyklonit. Ale člověče, myslím si, že s tím filtrem, že jsem viděl, že jsem viděl hlavně vidím dole, na tu zemi.
jsem šel za to, já jsem ztratil tady, to jsem potřeba to nevšit. Vím, že jsem ten filtr šarp právě už hodně si dál. Ještě. No jo, koukám, jestli náhodou se tam něco nehejbe. Nevidím tam nic, člověče. Tam jsem třeba tohle na stojánce a tam jsem se došel se tam, jsme se zaparkovali. No, na ty bych se vyprt, to je, no, to je smrtelný. To jsou jen takový ty bombóny. Jo, kdybych věděl, že to je u nějakého jiného letiště, ale tady to, tady ne. Čím furt stejně. Hele. Tak to jo. Ne. Ne, máš docela vysoký čoče. Bacha, stoupej, to blízko. Pravou toč, pravou. Jo, už ho vidím, přímo proti mně jde, že jo. Tak se tam najednou vyloupte. Ne, jde do mraku. Letí dál. Tak jdeme za ním. Sice přes to jejich letiště, ale pokud nás nebude chtít natáhnout nad letiště, jestli jde dolů, tak letím na naší stranu. Jo. Kolik máme? 10 tisíc? Výšku převáhne, jsem ještě vejší. Jo, tak. Já jsem jí dostal od flaku, a nic, to se nedá. Už to tak vypadá, se mi to trošku kouří, jo. A nic. To se asi palivo, jsem si určitě. Pfizer. Super. To je to super. Tak. To je pěkně, pěkně vysoko, člověče, pěkně vysoko. Já jsem tam ještě vyšeš volat. No ale jde na naší stranu. Furt stoupá mi to, pokud se mě to nezdá. No má dvě rychlosti, tak tady už bys měl přehodit na dvojku. Už tomu koukám naložil, jsem z něj hezky čudí. Já jsem 14 tisíc, to bylo dobře. No, já jsem ve 12 asi. Co to je? A jak jsi od něj daleko? No, už moc ne. Je to, podle mě je to foka. Já nevím, čo. Já ho vidím, hele, to je befko, podle mě. Trošku jsem tohal nahoru a nějak jsem asi ztratil. Já jsem to ztratil. 193, já se za něj tak nějak věším, ale asi, já ho asi normálně nedoženu. Točíte. Tak člověče, to nevíš vlast. Furt jako stoupám, ale... No, aspoň pod náma vidím Antwerpy. Já nevím potom zásahu, jak dlouho mi to vydrží letět. Já ho dodávám do výšky, přibližně. Tam to máme tady, což se bude, nezvím všechno. Ta teplota, já musím vydržit asi chladit, člověče. Zatím jsme se ještě ve slunci, což je. No, takže já ho nevidím, já jsem čuměl tady. A jak to seš ty? No, on je přede mnou. Já ho vidím. Točí levou. Tak ať si na nás nesmysl. To je Dora. Hele, nevím, podle mě.
za tebou, já jsem vysím zatím za ním. Jak jsi na tom? Těžiju, ale už pozadný těžce. Hned zpátky. Už nemá křídlo. No jo, už tě vidím, řadím se. No, takže si myslím, že můžem jít domů přebalit. Zase stejná situace jako předtím. No, aspoň máme trošku vejšky a rychlosti. Stahuju na cestovku. Tak jsem ho zkoušel. Jo, hele, tak to byl člověče, možná Speed Wolf. Ten teďka umřel. Jo, já mám děravý křídlo nějaký. Jak jsem furt koukal přes ten zaměřovač? Já to mám celý děravý, aha. Ne, to od toho flaku podle mě, ale jak jsem furt koukal jenom do toho zaměřovače a ne na křídla, jenom akorát jsem vždycky veknul za sebe, tak... Člověče, mám to trošku v křídle, tak, a jak seš na tom? Chladič mám taky zavřený. Fouká mi se teda hrozně. A máš šálu? Kurz 170. Já už teda nějaký letiště přímo přede mnou vidím. Kdyby teoreticky mohlo být pivo, no. Já vůbec nevím, jaký jsme byli výšce. No to minimálně, protože já jsem ho furt se snažil dostoupávat. Já si myslím, že jsme ho zlomili trošku. No jasně, on šel po tobě, začal střílet. Tak dostal jednu dávku, no pak ještě, vlastně tři dávky jsem obyslím dal. Druhou a ta třetí podle mě byla zbytečná, to už jsem zjistil, že už nemá křídlo. Jo, letiště vidím, dobrý je to, 160. Jo, já jsem nad něčím, já už se blížím k tomu letišti, chceš kde? Já jsem si nějak zdrhnul, ani jsem nekoukal. Já jsem ještě vzal, jako... Já jsem ještě vzal ty řeky. Tak já si tady udělám kolečko. To je jediná nevýhoda toho Tempesta, že v těch výškách, že ztrácí dech. Jakou máš vejšku? Já jsem můžu se vyskou. 3000 stop. No, já jsem 5000, tady jsem se zakroužil před tím letištěm. To s těma dráhama. To možná jsou na tři letiště, jo, jo, měly by být. Jedno vzadu úplně,
A po levé straně, jakoby ze směru příletu, tak by mělo být letiště u nějaký malý město. A to by mělo být to naše správné. Hele, jako jestli ti to vychází blíž, tak to tam klidně posaď. Ti to moc neletí, člověče. Já to fakt hodně šetřím, já jsem letěl asi 2000 otáček. 2000 otáček. Teď už trošku přidávám, jak jsem dostal po těch 30 minut. Zajímavý je, že tě furt nevidím. Jo, už tě vidím. No, kous vidím a předtím vypadá něco jako letadlo. To byl ale zajímavý souboj, tohle. To se mi líbilo. Doufám, že jsi to nahrál, abych byl za mediální hvězdu. Hoba. To nevadí, aspoň to tam bude slyšet. Jo. Mě vysadil motor. Tak já to nechám tady. Jo, no, nech to. Nech to, prosím tě. Prdni to klidně na břicho na to letiště. Já ti uhnu. Hele, tak ti to ale vyšlo dobře. Bacha na ten les. To jo, vidím. Jo, tak... Ještě jsem možná letěl na těch 2000 otáček, možná bych se nedoletěl, to je člověče. Tak, já tam přistanu, hodíme lano, já tě dotáhnu. A nebo to doběhni, to máš kousek. Jo, v DCS-ku by to šlo, tam bys vystoupil, aby jsi vyšel. Jsou tady nějaký zbyťáci na stojance, vidím tě, jak to taky pěkně kouříš. Okay. Jo, hele, ale na... Jo! Aha. Já jsem viděl nějaký kotrmelec. Já jsem neměl kolo. Jo, takhle, no tak to. Pěkný to bylo, pěkný. Hlavně mi to nespadlo. To byla nadějná věc. To nechci, už. A nechci umřít. Tak proto, já jsem... Tak já jsem ji dostal od toho flakona, tak teď už chápu, proč jsem byl tak pomalej. To jo. No tak dobrý, dneska každý tři se střelí nakonec. To jsem ani nečekal. Jako za mě pěkný. Chceš ještě lítat? Ale já si už to budu končit. V pohodě, úplně ideál. Hele, završili jsme to dobře. Jo, oba jsme se dostali zpátky, se střely jsou. Přesně tak. Díky za pohled, kámo. Jo, to je taky, tak zatím. Čau, čau. Čau.